No, uvidíme, co nahrajeme teď. To je druhý killer. Kdyby se nám fakt povedlo každý den zahrát 10 killerů, jakože to je... No teď už, kdybych hrál, tak už bych měl 4, že jo? Kdyby se mi každý den podařilo zahrát 10 killerů, tak mám do půlky příštího měsíce mám hotovo. Mám hotový celý ten... Já jsem mimo souvislost teď. Ten event s těma... Já jsem úplně mimo. Já jsem úplně mimo. Já tomu teď úplně nerozumím. Já jsem úplně mimo. Žlababa blum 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 blam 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 plim plom. Já jsem úplně mimo. Asi jsem zmatený já, to je v pohodě. Mám hotový celý ten event s těma no. Ne, Juane, to jsem fakt nemyslel. Takhle přijdou a první, co dropnou do chatu. Já myslel, že děláš tier listy. Já bych chtěl říct lidem, ano, rozhodli jsme se, že uděláme tier listy. O čem to mluvíš, Juane? Ano, dělám. Proč se na to ptáš? Ty to dělám už dlouho. Myslel si dobře, no. Ne, Juane, to jsem fakt nemyslel. Já právě nevím, proč jsi napsal, že jsi myslel. Mně to nedává žádnou souvislost teď. To si řekl velmi dobře, ale šlumpity, šlump, šlap. Nerozumím. Žlib, žlab. Já jsem úplně mimo. Žlababa blum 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 blam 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 plim plom. Dej to už dělám dlouho, ty vole, já nevím, co se... Žlib, žlab. Já tomu teď úplně nerozumím. Já jsem úplně mimo. To si řekl velmi dobře, ale proč se na to ptáš, dej to už dělám dlouho, ty vole, já nevím, co se...